Ještě před začátkem videa budeme moc rádi, pokud nás podpoříš odběrem a zvonečkem, protože to je to nejvíc, co pro nás můžeš udělat. Tak jo, užijte si hezky video, jdeme na něj. Čau, dnes lidi, tady je Tno a já koukám, že tady máme nějaký vánoční updatíček, koukám, že nám tady přibyly docela nějaký zbraně, tak mi když tak poraďte, co je docela dobrý, možná to skára, že bych si koupil, když s tímhletím P90 se mi docela hraje teďka dobře. No nic, jdu do hry, abych taky něco stihnul vykilit a hezký vánoční svátky, jdem na to. With their nails done now.